Martine? Nice, Martin. No, pěkný. Jdeš slyšet perfektně, Martin. Já tady mám na stole taky spoustu různých věcí, se kterými si hraju, to je ta hlavní věc. Já je mám pod stolem. Tak... Ne, pokračuj. Ne? Ne, ne, ne. Co bylo jediný přelomový, tak bylo, že jsem byl navštívit kluka s rakovinou. Normálně jsem zjistil, že během té jedné návštěvy a během pár SMS-ek, co jsme si napsali, tak... jsem ho mám teďka radši než třeba vás, jako ne... Já toho Kubu ani neznám a taky ho mám radši než vás dva, nebudu jako lhát, no. Takže si řekni, co bys rád. Říkáš, že je sucho, jak já chci něco mokrýho. Chtěl bys něco mokrýho? Tak jo. Trailer, nebo jestli budeš mít blbej vtip nějaký. Ne, od těch seš to tady ty. Počkej, já to klidně zastavím, ty ho řekni a pak to pustím. Ne, to je dobrý, pouštěj. Vůbec to bych se nedovolil, zloděj, to bych se nedovolil říct. Mě to prostě nebavilo jednoduše. Mě to prostě jednoduše nebavilo. Martin, kdybys chtěl, tak to vypadá, že zloděj se v oblíkách, kdybys ho chtěl zastavit, tak asi ještě furt. A myslím, že má tvoji bundu. Páně, teď se začaly sekat kamery, takže ono vlastně... To udělal ten zloděj, aby nebyl natočený přímo. To je sopra, on nás to hackl. Když ti řeknu, že mám kamaráda, je to český streamer, relativně jako se na něj lidi koukají. Streamuje většinou CSko, má to hodně postavený jako na komunitě. A ten kamarád ho napadlo, jako že by to streamoval. Myslíš, že to je dobrý nápad? Záleží. Pokud bys to pojmul takhle, jakože fakt takovou, teda pokud by to ten kamarád pojmul takhle, Ale se kamarád zví jako strašný trapák. Je to debil, no. Já ho taky nemám rád. Chlapci, slyšeli jste něco o Rick Giuli nebo Raspi? Znáte Raspi? Podobně jezdili s roboty fungujícími na Raspi. Můžete začít už na tom nějakou chvíli, dělám. Ok, prostě... už mi to něco říká, když jsem si uvědomil, že mluvíš o Raspberry Pi. Raspberry Pi, no, já to taky nevěděl. Já jsem si říkal, co to je Raspberry Pi, tyjo. SEA, známá svým zapojením do profesionálních turnajů ve hře Counter-Strike, potvrdila, že přes Vánoce u ní došlo k hacku. Pak League Service potvrdilo, že na jejich stránky někdo přidal 1 503 707 záznamů z účtu SEA. Tyto záznamy obsahovaly osobní informace hráčů jako města, státy, jména a příjmení, poslední čas přihlášení, e-mailové adresy, datum narození, velikost penisu, telefonní čísla a další údaje. Takže to je asi tak všechno, co můžeme říct, koukněte se na video, lidi. Strach zdrhá. Třeba 2K, basket, tak má naprosto fantastický, kdy prostě přes telefon tak naskenuješ svůj obličej a dáš se prostě přímo do té hry. Takže řekněme, že týpek, co tady vymyslel, že se bude skenovat ve tmě, když si to stište, tak nebyl úplně dobrý nápad, ne? Takhle tak to vypadá prostě, ty si takhle naskenuješ obličej, otáčíš se do různých prostě úhlů a tak dále. Dopadlo to takhle, jo? Z toho, co jste viděli, z jeho obličeje, co jste teďka viděli, jak to dopadlo takhle. Dopadlo to takhle. The fuck? Upgrading tvůj můj player účet úplně, tak teďka vypadáš takhle, užij si hru. A jako jsou samozřejmě horší, jo, jako jsou tady i mnohem horší. Takže v momentě, kdy jdeš do my player appearances, aby ses viděl, tak vypadneš takhle. To můj ty tondo. Jak se to může takhle posrat? Oni znají tvoji maminku? A víš, co je na tom nejlepší? Že s touhle postavou můžeš jít do hry. Za to bych hrál, S touhle postavou. Bych si i zaplatil. Kolik z vás dvou, hraje za ženské postavy? Já spíš přemýšlím, kolik hráčů hraje za ženské postavy kvůli tomu, aby třeba v MMORPGčkách tak byly jako... spřátelenější. Já jsem to dělal, hrál jsem za Huntera, Night Elfku a samozřejmě jsem dělal, že jsem holka. Víš, kolik jsem dostal goldu? To by byl hodně mladý na moji obranu, ale jako jen... Co ty, teda? Já? Ty prostě jedině za ženskou. Ty vole, já to nikdy neřeším, já prostě si vyberu to, co, na co mám zrovna chuť. Jakože mě to, já když prostě hraju něco, tak podle toho prostě na co mám... A tak to mám i se sexem. Co se týče oblečení, tak právě mě štvalo nejvíc ten Watch Dogs, jakože tam chodili v takovém tom jako street oblečení. Tyba, tak to já si pamatuju, že já jsem se hnedka převlíkal v momentě, kdy jsem se dostal do města, tak bylo, že jsem musel se na nějaký normální sportovní oblečení, který by nosil normální člověk, no. Jak sportovní oblečení na sport, chápu, absolutně, sportovní oblečení je na sport, tak jak mám názvu, že jo, ale prostě jinak... Tričko a kraťasy jsem mu dal a bylo hotovo. Kraťasy, ježiš. Díky moc, že jste tady dneska byli, mějte se krásně, užijte si zbytek večera a uvidíme se zase příští týden. Pa pa! Víc cinkni.
Lidi budou hodně hodnotit Resident Evil podle toho, že nemůžou hrát na virtuální realitě, protože zvrací, že jim to vyvolává nevolnost. Dávám svoji polozlomenou luku do ohně. Někdo to odšotňujte a uložte to do nějakého safeu a jednou tak to vytáhněte, až bude správná chvíle.